Dobré odpoledne, dámy a pánové, po roce vás znovu, tentokrát v páru vítáme tady ve velkém sále paláce Žofín a jako obvykle v tomto ročním období se scházíme, abychom vyhlásili nejlepší manažery České republiky za rok 2013. Tedy dámy a pány, kteří dokážou strhnout svůj tým, probudit v něm zanícení pro společnou věc, ale zároveň nepostrádají rozvahu a uvážlivost. Hezké odpoledne i ode mě. V loňském roce oslavila tato prestižní soutěž manažer roku 20. narozeniny. Dvacítka, tedy pokud si ještě matně vzpomínám, to ty bys k tomu měla daleko blíže, to je docela hezký věk. Člověk má plno vizí, představ, má ale taky zároveň plno sil. A proto v tom loňském ročníku se tady hodně bilancovalo celých těch 20 let, co se podařilo. No a my si teď to loňské bilancování, ten loňský ročník připomeneme v krátkém filmovém sestřihu.